Nazdar, tady čtyřka. Vítejte u dalšího dílu Stringcraft serveru. To je v podstatě série, kde stavíme věci na našem Stringcrafti, nebo na mém Stringcraftím serveru. No a dneska tady budeme stavět řeknu jméno tady toho města. A víte co? Můžete mi napsat jméno pro tady to město do komentáře. Ukážu vám, kde se nachází. To město se nachází tady takhle mezi Spawnem a Oakvillem. A v podstatě povede tam další trať mezi Ryan Brambor a Uzradem. A v podstatě ta trať povede takhle, šup šup šup, takhle sem. Tady pak jako pojede dál ta jednokolejná elektrifikovaná trať a tady někde se napojí na trať, tady jo, na tu trať, která vede z Oakvillu do Uzradu. A teda tady pak takhle to bude pokračovat dál a v podstatě od směrem od Rye Brambor přijede takhle tamtudy. No a tady takhle už je skoro dokončená lokálka mezi Oakvillem a tady tím městem. A ty pak budu končit takhle tady. No. To už jsme si řekli všecko a v podstatě můžeme jít na to. Chvilku budu komentovat, chvilku bude možná timelapse, uvidíme. Ale teďka hlavní, to vyřešíte tady ten příjezd. Nevím, co je tady to. Jo, to možná bude to, jak jsem tady něco ničil. O, tady to. O, by se tak vycházelo. Temptation within, mistakes ignite.
suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. No. Tak to je pro toto video všechno z postavení. Já jenom bych se chtěl podívat s shaderama, jak to vypadá. Ne, to jsme se dojde koupit. Že? Jo, to jsou shader. To vypadá. Možná se říkáte, proč jsem tam dával tu černou vlnu, že takhle s tou černou vlnou to zdálky vypadá líp s těma šlidrama hlavně. Už to není takový pluser, jako to býval dřív. Jo, ono vypadá to zase tak hrozně, až teda na tu lid rychlodráhu. A tady někde bych mohl dát sloup nějaký. A jak to vypadá, co? Pravdě tady bych chtěl mít nějaký stromy. Možná nějaký beach housey, ale a ten sloup. Jako takhle, kdybych tady udělal další. Jo. Tak co, jak to vypadá? Vypadá to trošku jak nuselský most, ale to asi to asi není úplně jako takový nějaký hodní přirovnání. Ty vole, nuselský most, no.
Pražák se ukázal. Base. Nice, a tady to dáme. Vybrat to bylo takhle. Kurva. Undo. Tu. Tak, tak. Base. Nice. Nice. Ber tady pod vodu. Jo, ale budeme muset tam pak dodělávat ty pilíře, jelikož tady to začalo vypadat. No nic, já bych to ukončil. Jenom se ještě můžu takhle podívat na ten úsek, který jsem dneska udělal. Nějakých 50 minutek celkem jsem to stavěl, už v pohodě. Tady takhle vpravo budou nějaký stromy, nějaký prostě udělat cokoliv. Takhle jsem bych ještě dal nějaký stromeček. Zrovna to vypadá trošku divně, jak je tam ta voda. Tak, a jak to bude vypadat teďka? Jo, dobrý. Tak. Tady jsem takhle dal, jako, že je tady hustý les. No, já si myslím, že nádhera. Tady se taky nic vidět. No a tady je trhlina, nízko, velká trhlina, jo, to přijdeš úplně, ježiš, to je hezká trhlina, skočíš tady. No nic, jo, mějte se krásně, skládejte básně a čau čau.